Markéta Gregorová, europoslankyně České pirátské strany. Dobrý den. Dobrý den. Tak já využiju vaši znalost prostředí zevnitř Unie. Zajímalo by mě, jak moc se o českém vedení rady vlastně mluví, je to téma, chystají se na to nějak třeba strategicky členské státy? Samozřejmě, že každé předání předsednictví je velkým tématem. Od českého předsednictví se navíc očekává v podstatě hodně věcí, protože přichází v době, která je poměrně bezprecedentní z hlediska ať už situace na Ukrajině nebo energetické krize a podobně. Takže rozhodně se o tom mluví. Jaká jsou ta vaše očekávání? Co vy byste po tom půl roce považovala za úspěch? Jelikož už máme nastíněno i díky nějakým uniklým informacím na Euraktivu, co bude v rámci toho předsednictví za priority, tak asi nebudu úplně opakovat nějaké své jenom postoje, jenom řeknu, že jsem velice ráda za to, že se bude řešit především ta odolnost, a to jak ekonomická, tak demokratická, respektive informační, protože samozřejmým tématem je Ukrajina a naše energetická bezpečnost a nezávislost. Nicméně to není jediná oblast, v níž jsme zranitelní. Takže já mám opravdu velkou radost z toho, jaké priority se zdá, že tam budou, i včetně například kyberbezpečnosti. Já jsem ráda, že na to české předsednictví nezapomíná i na tyhle oblasti. Když přece jen budu po vás chtít, abyste byla trochu konkrétnější, tak je nějaká dohoda, jsou nějaké konkrétní mechanismy, něco, co by Česko podle vás mělo předložit a čeho by mělo skutečně za toho půl roku dosáhnout? Co to je? Já možná řeknu to, co mi zatím chybí minimálně v těch uniklých dokumentech. Netvrdím, že to naopak nebude ve výsledném dokumentu. A to je revize migračního a azylového paktu. Myslím si, že tohle není otázka jenom teď a jenom pro země, kam přicházejí vlastně osoby z Ukrajiny, ale bude to velice brzy i téma pro další příchozí lidi, ať už z Afriky kvůli klimatické změně nebo kvůli surovinové krizi, která je velice úzce provázaná za nás Ukrajinu. Tedy jsem nerada, že tam nevidím tohle téma, protože to je opravdu velice zásadní. A trošku jsem doufala, že i my, jako ti, kteří byli v minulosti poměrně odmítaví k jakékoliv revizi migračního azylového paktu, a teď máme tu přímou zkušenost s uprchlickou krizí, že bychom mohli být tím skvělým vyjednávacím prostředníkem. Tak doufám, že to ještě bude přehodnoceno. Jak moc důležité je i podle vás to udělení kandidátského statusu v rámci tedy příchodu do Evropské unie Ukrajině, což jako to hlavní zmiňoval i váš stranický ministr zahraničí Jan Lipavský? Já se domnívám, že to je velice důležitý aspekt těch priorit předsednictví. Jsem ráda, že to tam také je. Nejsem si pouze jistá, zda to již bude vyjednávat Česká republika, protože dle mých informací o tom nejspíš komise a následně rada rozhodnou o trochu dříve. Ale samozřejmě ta jednání probíhají už teď a Česká republika to považuje za svou prioritu, tedy doufám, že i svou vahou toho, že začneme mít to předsednictví za 14 dní nebo za 2 týdny, tak že se nějak zasadíme o to, aby se to skutečně stalo. Myslíte, že rozhodnou dříve o tom, jak to bude, anebo že se to stane? Myslím si, že bude v rámci Evropské komise rozhodnuto dříve, než my převezmeme předsednictví Rady EU o tom, jak to bude s tím kandidátským statusem pro Ukrajinu. Vy jste taky zmiňovala tu mimo jiné energetickou soběstačnost Evropské unie. Zajímalo by mě, jak moc energeticky soběstačnou se podle vás skutečně dokáže stát, než to naše předsednictví skončí, kam až se možná i dokáže zajít v rámci dalšího balíku sankcí, který zřejmě spadne právě do toho našeho půl roku. Já bych určitě upřesnila, že bychom se měli bavit o energetické bezpečnosti a nějakém formě nezávislosti na autoritářských režimech. Energetická soběstačnost samozřejmě není pro Evropu kvůli zdrojům možná a budeme se muset bavit i s jinými zeměmi. Já se domnívám, že to, co je navrženo v tom takzvaném Repower EU, diverzifikace, změny v logistice, důraz na obnovitelné zdroje energií a také budování zásobních
skleníku plynu. To všechno je údajně v těch prioritách českého předsednictví a to je všechno, co si myslím, že povede k té větší energetické bezpečnosti. Tedy pokud skutečně tady ty ambice budeme naplňovat, tak už jenom za těch pár měsíců našeho předsednictví dokážeme posunout Evropskou unii směrem k velké energetické bezpečnosti. Tedy já to vnímám optimisticky. Tolik očekávání českého předsednictví Radě Evropské unie od Markéty Gregorové, europoslankyně za Českou pirátskou stranu. Díky moc za váš čas. Hezký den. Vám také děkuji. Naschledanou.